hrozný trus, tohle jsme cíjach, jo. Prostě šamaná. Proč je to nebo Batchet Ventures? Proč je to taky skvělý? Takže oba skvělý. Batchet levně šílené. Proč je to lepší levně? Kočičáku, ty za 10 liber. Zdravíčku, děkuji, moc krát šéfe, děkuji, děkuji. Tohle šarmy. Chlapci. Dobře. I takový hry se stávají, jo? Vede něco prchem, nás. Nula čtyři. No tak tohle opět není výhra teda. Na tom se shodneme asi. Když si rolnu tohle prostě, ach jo, tisíc zeměře. Aspoň ten kill shot jsem stihl. Kdo by to byl čekal, takováhle hra. Dáme to z chatu T8, nedáme to z chatu T8. Enemy armor is hit. Penetration. Proč jsem si pozvul tu nervu? Tak, jsem co pojede. To plácnu.